Takže já vás vítám u dnešního videa. Dneska jsme tady opět trošku netradičního úhlu pohledu, protože dneska se podíváme na ten unboxing a recenzi tady toho AKčka, neboli CM028A od CIMI. Je to taktická verze provedení tady toho AKčka, já ji teda nemám v pískové, ale v černé, ale to si myslím, že vůbec nevadí. Teď si myslím, že už bychom se mohli podívat pod obal. Hned na úvod nám tady vyskočí několik věcí. Popravdě nevím, jestli jsou tam všechny věci dané zpátky tak, jak by měly, protože už jsem to AKčko vyndavala, už jsem myslela, že to budu tu krabici uklízet, ale pak jsem si řekla, že to rovnou ukážu tak, jak by to mělo být v té krabici. Ne, takhle na úvod nám vyjede několik věcí z té krabice. Samozřejmě ne všechny jsou reálně použitelné. První věcí je určitě zásobník. Já jsem se ho teda podepsala, protože už se mi stalo, že mi někdo na akci můj zásobník sebral, a to konkrétně Hexmek. Od té doby si zásobníky podepisuju. Jak už jste slyšeli v samotném unboxingu, tak zásobník je kovový. Takže za mě je docela plus, něco málo vydrží. Každopádně je to tedy točák. Tyto zásobníky tedy, jak už jsem říkala v mém videu, jak začít s airsoftem, musíte pravidelně takhle dotáčet. Mají sice vyšší kapacitu, ale pro mě jsou takový nepraktický a hlavně chrastí. Někde v balení byla i pružina, ta nevím, kde přesně konkrétně byla, já jsem si ji dala pod zásobníky, neodhadnu, co to je za sílu pružiny, ale typu, že to bude nějaká stovka, možná 110. Dále v balení nalezneme tento popruh. Osobně nedoporučuji ho používat, je takový hodně jemný a tyto části, které byste si měli zacvaknout za vaši zbraň, nejsou úplně pevné, takže je možný, že se vám ohnou, ta zbraň vám spadne. Takže tady to za mě nedoporučuju. A i na Profi Airsoftu, kde jsem tuto zbraň kupovala, tak mají v popisku, že nedoporučují používat, myslím, tento popruh. Další věc, kterou já rovnou říkám vždycky všem, ať to zahodí, tak je tato nabíječka. Samozřejmě nezahazovat, vyhodit do nějakého elektroodpadu, do něčeho rozumného. Je to nabíječka na malé tamie. A tyto nabíječky nemají žádný indikátor toho, že je to nabitý. Musíte to pořád kontrolovat a osobně opravdu toto nedoporučuju. Může se vám stát, že i vyhoříte. Dále zde nalezneme tuto kličku. Na zbraně jako takové byla na tady ta visačka, že to má hop-up. To jsem prostě pohodila sem. No a taková poslední věc, která tady čouhá, tak je akumulátor. Je to NIMH akumulátor 8,4 V, 1100 mAh. Osobně taky nedoporučuji ty akumulátory maximálně na nějakou zkoušku. Nejsou moc kvalitní, nevydrží a rozhodně to za mě ne. Doporučuji opravdu si koupit nějakou lepší, kvalitnější baterku, jméno akumulátor. Pod zbraní jako takovou naleznete drážku, kde je umístěna tady ta tyčka na čištění hlavně. Za mě super, hodí se to, akorát bacha, jak to používat, mít povolený hop-up a tak dále a tak dále. Na YouTube najdete spoustu videí, jak čistit vaší hlaveň. Po případě, pokud chcete, můžete mi dolů do komentářů napsat, jestli chcete video o tom, jak se takhle hlavně čistí. A nyní už nám tu zbývá poslední věc z této krabice, a tou je samotná zbraň AK-47 v taktickém provedení s ryslištami v černé barvě. Tato horní část je kovová, zbytek je plastový, hlaveň je ještě taky kovová. Ve zkratce jsou tady některé kovové díly, ale není to celokov.
U M4 to jde safe semi auto, tady je to safe auto semi. Nic složitého, jenom si musíte trošku přehodit v hlavě. Tak, dále zde vidíme páčku na vyndavání zásobníku, spoušť, mířidlo. A to je vše k přímému popisu té zbraně. Myslím si, že zbytek už nemusím popisovat. Samozřejmě pažbička, pažba, předpažbí, hlaveň, mířidla, spoušť a tak dále. To asi všichni poznáte. Toto je tedy uchycování na popruh. Ještě si rychle ukážeme, jak vyměnit akumulátor, lomeno dát ho do zbraně. Zde vidíte dva šroubky, ty odšroubujete. Po sundání té první krytky sundáte i tuto druhou, tím, že ji zatlačíte dolů. Gratuluji, dostali jste se ke konektorům, teď už stačí jenom vyndat tento kabel a zapojit váš akumulátor. Abychom si to nakonec nějak shrnuli, za mě tady to AKčko úplně perfektní na začátek. Ten výkon by sice mohl být o kus lepší, ale za mě naprosto dostačující, přesnost taky dobrá. Já osobně akorát nemám ráda tady ty klasický mířidla, já si tam radši hodím nějaký Red Dot, nějaký EOTech. A když ale střílím podle toho, kam dopadla poslední vystřelená kulička, tak to jde úplně krásně. Na další vzdálenosti samozřejmě ta přesnost už není taková, ale samozřejmě pořád dostačující. Za necelých 3000 korun je tady to podle mě naprosto perfektní koupě. Kdo všem nemá rád zbraně tady toho kalachového typu, tak bohužel vás musím zklamat, moc dobrých M4-ek do 3000 nenajdete, možná skoro žádnou. Za mě teda nejlepší na začátek AK-47. Vydrželo to full auto s mojí 11-jedničkou baterkou, nevím jak na tom bude v dlouhodobém používání, ale samozřejmě tady ta zbraně opravdu na začátek. A co bych vám doporučila dokoupit rovnou s tím, teda nějaký akumulátor, to je tak 500 navíc. Když si k tomu dokoupíte ještě nějaký ten zásobník, tak vám celá koupě zbraně vyjde na 4000 i s nějakou rozumnou nabíječkou, třeba za 5 kilo. Jo, podle mě do 4000 seženete takhle docela hezký funkční set. To by bylo vše pro tady to video. Já doufám, že jste se něco zajímavého a nového dozvěděli. Zatím se mějte hezky, nezapomeňte dát like, odběr, komentář, zvoneček. Vše vy už to znáte. Mějte se moc krásně a zatím čau.